boj o třetí až čtvrté místo. Kdo vyhraje, stává se třetí v mistrovství Evropy. To je krásné. Můžeme odstartovat, ty už mi rozumíš, jak jsme tady dlouho. 3, 2, 1, Tycza, start it! Je me fais
3, 2, 1, konec! Teď jste viděli battle, neboli masakr mezi Arturem a Tyčou. Já se vás zeptám dřív než tedy poroty, jestli se vám víc líbil Tyča se šedivým tričkem, anebo Artur s černým tričkem. Teď si poslechneme porotu jednoho po druhém. Honza Weber. Tyča. Artur. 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 A... Artur v poměru 4:1 se stává